Ahoj, já jsem Martin, budu vám ukazovat dneska pár cviků, který si můžete cvičit doma, který vám se vám budou ulevovat od bolesti zad. Jedna věc, já to budu cvičit s botama, aby mi nebyla zima na nohy, ale vy si to doma cvičte na boso, je to kvůli přenosu neuroreceptorů. A začneme se základními cviky. Jo, ty cviky si dáme 4, 5, samozřejmě je jich mnohem víc, ale tady základní cviky vám budou stačit. Jo, tentokrát budeme potřebovat nějakou takovouhle podložku, když budeme mít doma, stojí 500, někde na internetu dokonce i 350, vůbec se nemusí kupovat ty originální, jo, je to úplně stejný, akorát, že je to předražený, jako by ty originály, jo, takže jednu nohu si dáme, já si ty boty zvůdám, aby tady tak na stůlu. Tak, jednu nohu si dáme nahoru, bude koukat rovně, druhá noha taky kouká rovně, přední noha je furt natažená a pojedeme dolů nádech a hrudní kost zůstává nad stytkou. Jo? Mírně jak podsazujeme pánev, aby se protáhli bederní zpřinuvače. Takže nádech, výdech z pevního břicho zadek, podlíkneme a lopatky s cvakem. Pevný břicho zadek, jo? Nádech a výdech, pevný břicho zadek. Nádech, výdech, pevný břicho zadek. Nádech, výdech. Tak, 8krát. Druhou nohou 8krát. To samý. Pevný břicho zadek. Jo, ten ohyb v té páteři by měl být do obratle TH6, TH7, jo. Takže nedělat tady to, jo. Čistě jenom opravdu zabalit a výdech, stavíme břicho, hlava je v prodloužení furt, nádech a výdech, pevný břicho zadek, nádech, pevný břicho zadek, nádech, pevný břicho zadek. Tady tomu cviku se říká číšník, nádech, druhý cvik. Dáme si s nohou na podložku, vždycky je noha, která jde k lanu. Jo? Není to takhle obráceně. Takže nohu si dáme, svěšíme dolů, nádech a výdech za hlavu. Pevný břicho zadek, nádech, výdech, pevný břicho zadek, hlava v prodloužení, nádech, výdech, pevný břicho zadek. Pevný břicho zadek. Pevný břicho zadek. Nádech. A hezký oblouček. Vždycky musíte svaknout zádu po lopatku. Jo, jakmile nesvaknete lopatku, svalový řetězec nepracuje. Výdech, pevný břicho zadek. Ještě dvakrát. Pevný břicho zadek. Nádech. A výdech, pevný břicho zadek. Tak, druhá strana. Nádech. A výdech, pevný břicho zadek. Nádech. Výdech, pevný břicho zadek. Ramena zadní ruku něco nahoře. A výdech,
nohu, na třech bodech. Budeme protahovat flexory kyčelního kloubu. Tady je důležité, když budeme mít třeba jednu hyperlordózu, což znamená vystrčený zadek, jo, taky budeme mít hodně zkrácený ty flexory, tak je důležité, aby ten člověk začínal jenom z pozice, kdy bude mít obě nohy vedle sebe, jo, a bude se učit zapalovat, rozvalovat, a tady, jak bude mít vystrčený zadek, tak se bude učit takhle podsazovat pánev břichem. Jo. Takhle, když bude mít jenom ty flexory zkrácený a udělá tady ten pohyb, tak krásně ho cítí, tak se říká na číslech. Jo? Takže to jsou ty flexory, ty čísla takzvaný. Takže nádech a výdech. A pevný výkon, tady se zase hlava v prodloužení. Nádech, výdech, pevný výkon, zadek. Tak, potom je o něco těžší. Jednu nohu si dáte trošičku dopředu, budeme protahovat víc zadní nohu, zase nádech, nikdy se nesmíte u toho prohnout zádech, výdech, pevný břicho, zadek a krásně cítím už tak na levý noze, výdech, pevný břicho, zadek, pevný břicho, zadek. Tak, druhou nohu. Krásně si protahu veškerý svaly v přední skupině pletence ramenního, velký, malý prsní, podklíčkový přední del. Tak a třeba pro mě ještě tady ta varianta ještě jednoduchá, že ten tak na těch číslech necítím. Tak si dám jednu nohu dopředu a můžu ji protláčet ty. Tady by měl být vlastně mezi kolenem a kyčlí nějakých 20 cm bez prohnutí v zádech, ale. Jo, že v okamžiku, když se takhle prohnete v zádech, tak v podstatě za první si přetěžujete bederní zpřímovače, čtyřený bederní, ale zkracujete i dráhu tomu bedrokyčlo stehnímu svalu, jo, takže on to nepracuje tak, jak má potom. Takže jdeme. Nádech, výdech, zpevní do břicho zadek a protlačíme dopředu. Jo? Nádech, výdech, a protlačíme dopředu. Jo, bez prohnutí vzad, super. A protlačíme. Nádech, teď už to cítím krásně. Teď v té koncové pozici. A bez prohnutí. A nic se nenahýbáme dopředu. Tím, že se nahneme dopředu, tak ten bedrostehní respektive začíná na bederní páteři a tady tím pohybem se vlastně uzkrátí dráha, takže se neprotahuje. Tak druhá noha. Jeden nádech. Výdech. Pevný břicho zadek a protlačíme dopředu. Výdech. Pevný břicho zadek a dopředu. Nádech. Výdech. Tady ty flexory to stačí začátku určitě jenom čtyřikrát, jo, na každou stranu. Ale to docela náročně, moc to nezdá. Tak. A vezmeme další cvik. Zadní stranu stehem, budeme tím protahovat zároveň čtyřhranej bederní a pojedeme. Tady by měla být špička na zemi, když budete mít trošičku zkrácený svaly, můžete ji mít takhle vejš, jako třeba já. Jo, takže nádech a výdech rozbalíte. Jo, když tu špičku takhle přitáhnete, nic se neděje, protahujete si tím lýtkový svaly. Jo, takže úplně vůbec tím není žádný problém. Nádech a výdech rozbalíme.
pevný přichozorek, hlava v prodloužení. Nádech a výdech, pevný přichozorek. Nádech, výdech, pevný přichozorek. Nádech, výdech, pevný přichozorek. Tak ještě jeden. Tak druhou nohu. Tak nádech a výdech, pevný břichozadek. Nádech, výdech. A výdech, pevný břichozadek. Jo, ruce jsou takhle stažený v křeči. Aby jsme si časem neudělali karpály nebo nějaký jiné věci. Výdech. Nádech. Výdech. Ještě dva. A pevný břichozadek. Tak, co mám docela rád, dokonce tady cítím, když tady jdu trošičku díl na všichni břišní svaly, oni vlastně u toho zabírají přes ten svalový řetězec, ale co cítím jako hodně dobře, když mám takhle nějakou podložku, nebo nějakou tady tu podložku, a půjdu jednou nohou nahoru a udělám. To je těžší varianta vlastně toho prvního cviku, co jsem dělal. Jo, nejdřív se dělá jenom nákrok, že se přenese váha, a pak se dělá i nákrok takhle nahoru. Jo, vždycky pevný břichozadek, to je automatický u všech cviků, tak já vám ukážu třeba 4 na každou stranu. Kdybyste si to chtěli maličko stížit, tak jedem. Nádech, výdech, pevný břichozadek a nákrok. Nádech, výdech, pevný břichozadek a nákrok. Je to maličko těžší na koordinaci. Pevný břichozadek a nákrok. Jo? Tím vlastně, že přenesete váhu na tu jednu nohu, tak vlastně střed těla dostává dvakrát větší zátěž na ty všechny břišní svaly. Jo? Když si můžete šáhnout, když povolíte na obě nohy, tak je to měkký, zvednete, je to těžký. Druhá noha. Nádech. Výdech, pevný břichozadek a zvedne. Nádech, výdech, pevný břichozadek. Tak. Teď si uděláme ještě chození z holema. Dáváme si to zase širokým očkem, jo? Tady je ústí. Ústí je to, když si to problíknete a přečtete ten nápis, jo? Aniž by byl obrácený. A široký je to druhý. Takže široký očko. U té chůze tam by vždycky mělo jít protilehlý rameno, protilehlá noha. Takže tohle rameno, tato noha, jo? Je to co zjišťuju, hrozně těžký na koordinaci. Takže rovnou ale přejdu k tomu, jak to má vypadat, jo? Protože moc mě ani nebaví začínat s tady tím, anebo to uděláme. Tak první vždycky je nácvik, že jde, držíte se a jde jenom noha nahoru. A do zádu, výdech, pevný břichozadek, stojná noha, teď je momentálně ta levá, to je zatlá furt zadek, ideálně. Nádech, výdech, bez prohnutí v zádech. Nádech, výdech, bez prohnutí. Pevný břichozadek. Pevný břichozadek. A přidáme hůlku levou a není to o tom, že jde noha za hůlkou, ale jde hůlka za nohou. Takže noha jde rovně a hůlka jde kům. A výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech.
když budeme umět tady to, tak ideálně přidáme obě ruce, jo, ty ruce dělají jenom tuhle v podstatě a jdeme. Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Musíte cítit mezilopatkový svaly a krásně rotovat vlastně páteří. Jo, tady ten cvik se dělá vlastně kvůli tomu, aby se páteř naučila rotovat díky těm spirálním svalovým řetězcům, aby měla nějakou mobilitu, jo. V okamžiku, když tam budete dělat tohle, jo, bez toho, bez hýbání těch ramen, tak je to k ničemu, jo. Tak druhou nohu, rovnou přejdu k tomu cviku, nádech, výdech, nádech, nádech. Hlava kouká rovně, zafixujte si jeden bod klidně, nádech. Tady to jsou základní cviky, jo, těch cviků je samozřejmě víc, ještě budu nahrávat, budu dělat nějaký manuální techniky, protože já jsem teda trenér ve fitku, strašně moc lidí, holek především, i chlapi mají protrakce ramen, jo, a je to o svalech, který se blbě protahují, jo, každý si řekne, no tak prsa jsou zkrácený, mezi lopatky je osvalený, není to pravda, jo, je to mnohem složitější, a není to prostě o tom, že protáhnete prsa, naposilujete záda. Jo, třeba dva horní snopce z prvního žeber předního kulovitýho jsou zkrácený, takže tam se malinko musí pracovat s tou lopatkou. A teď na to budu nahrávat jedno video, takže se určitě těšte a já se jdu jenom na něco podívat. Tak se mějte hezky, ahoj.